hraje, píše a jak sama říká, píská. Herečka a taky autorka knižních bestsellerů Jana Bernášková přijala pozvání DVTV. Zdravím tě, dobrý den. Dobrý den, nebo... Ahoj, můžeme si tykat samozřejmě, protože se známe už z minulosti. Pojďme nejdřív vysvětlit to pískání, co se toho tak pousmála. Prazvláštní představení asi. Ano, to vypadá, že jsi nějaká virtuózka na flétnu nebo něco takového. Ne. No, oni to budou totiž 2 roky, kdy se ti v hlavě začalo něco dít, nebo respektive v uších, a ty jsi to přirovnala k papiňáku. Co se tady stalo? Takhle začneme hned z hurta, jo? Prostě tím, tak bude to mi za sebou takový jako nejtěžší téma. Já mám tinnitus, který má teda jako strašně moc lidí a málo kdo o něm mluví. Já to mám jako postcovidový jako syndrom, který se snažím už 2 roky nějakým způsobem jako zvládnout. Jenom chci říct, že cokoliv se tady dneska řekneme, tak nejsem lékař a nejsem odborník, jo. Když se budeme bavit o nějakých věcech, protože často ty lidi, co to jako mají třeba na začátku, tak samozřejmě hledají informace a pak se chytají nějakých věcí, které třeba mě mohly pomoct, ale vlastně nemusí být vůbec odborné. Hmm. Takže když se budeme o něčem bavit, tak nejsem odborník. Odborník amatér tedy spíše. Jsem takový spíše uživatel tinnitu. Co se tedy konkrétně stalo? Nebo, co se stalo u mě? Postcovidový syndrom, jasně rozumím tomu. Ráno jsi se probudila. Mm-hmm. Přesně tak. A najednou? Ráno jsem se probudila a prostě mi hučilo v uších, v hlavě. A z toho hukotu, bylo to takový jak po koncertě, nebo když máte jako flám velký, jako, že prostě velká party. A se tam párka takhle objevilo, jsem říkala, co já nic ani nepila, protože moc nepiju. Takže, ale ono to bylo asi jakoby spíš nějaké vyústění. Jako já mám postcovidově chronickou nespavost. Já jsem byla úplně největší medvěd. Já jsem milovala sny, pořád jsem spala. A po mém prvním covidu jsem dostala vlastně takovou jako nespavost, že jsem pomaličku, já nevím, třeba měsíc na to, jednou za noc jsem se probudila, 2x, 3x, 4x, 8x, prostě a přestala jsem spát. Takže se to muselo začít vlastně řešit. Já jsem to tak jako 8 měsíců tolerovala, nebo jsem se to snažila nějakýma bylinkama něčím jako vyčistit. Což jako všem říkám, nedělejte to, běžte rovnou za odborníkem. Já jsem šla, jenomže před 2 lety fakt jako ty lékaři ještě úplně nevěděli, jo. Fakt se to strašně jako vyvinulo. A byla jsem a pořád jsme to tak jako jemně čistili, až se to rozjelo a vlastně, když se ten mozek vyčerpá, tak potom může přijít ten tinnitus. Jo, to je vlastně asi následek buď covidu nebo té chronické nespavosti nebo úplného jako vyčerpání. Paradoxně to přišlo v době, kdy já jsem byla jako nejšťastnější. Vycházela mi coura, všechno se hrozně dařilo. To je knížka jenom, aby všichni věděli, že si tak tady hodila tu couru. Ano, stala se ze mě coura a byla jsem šťastná. Vycházela mi vlastně 2. knížka coura, stala se během měsíce bestsellerem, takže všechno bylo fakt jako krásný, nádherný, všechno jsem zvládla. Byl to 2. bestseller. A přišlo tohle, no. Někdy to tak prostě přichází, že máš jako obrovskou radost a štěstí a v druhé linii prostě ti to jde dolů, jo. Další to možná spíše dojezd nějakého tvého absolutního vyčerpání, bych to tak amatérsky typovala, abych absolutního... taky nehrála na odbornici. No, vyčerpání z té nespavosti, jo. Já si myslím, jo, takhle, ono toho bylo za ty 2-3 roky strašně moc se toho událo v mém životě, jako emočního a tak, ale tam bylo jako jasný ukazatel, prostě onemocněla jsem, měla jsem covid a potom, který jsem zvládla úplně hezky, normálně a vlastně potom to přicházelo. Dneska bych to řešila hned po měsíci, jo. Takhle já jsem se nechávala tak jako odsouvat, že to bude dobrý, tím chci říct, nebude to dobrý a vždycky to jako řešte hned, tu nespavost, protože to jako jsou ty následky potom. Ty netam stále ještě trpíš? Já bych říkala, že netrpím, tendenci. Ale mám ho. Máš ho? Mám tinnitus stále, ale netrpím. A to si myslím, že je strašně důležité. Jako, to znamená, že trpíš. Na začátku trpíš jako tak strašně moc. A bylo to tím, že jsi přivykla? Nebo spíš, že jsi našla správný přístup k tinnitu? Já jsem prošla opravdu skoro všemi léčbami, které jako jsou možné od západní medicíny přes nějakou celostní a pořád vlastně tím nějak jako pořád hledám tu cestu a vlastně jsem z toho neuvěřitelného písku, ze kterého máte pocit, že zešílíte,
tak jsem se dostala do stavu, že mi to jako šumí. Někdy intenzivně, někdy míň a s šumem už se dá jako hezky žít, jo, mm-hmm. už kvalitně. Mm-hmm. S pískotem moc ne, jo, je to fakt jako náročný. Ale musím říct, že vlastně nějakých 80-90% dne ho neslyším, ale pořád podstupuju jako ty různé léčby. Hmm. Ty jsi začínala s kortikoidy a na začátku ti kortikoidy pomohly na zmírnění toho nejextrémnějšího zvuku pískotu. No, asi jo, já už si to úplně daně všechno nepamatuju. Byla tam kortikoidová léčba a byla tam nějaká západní, jako nějaké jiné preparáty, co nabízí lékaři, ale vždycky říkám, hned to řešit, jo. Protože někteří doktoři vám to tak jako odsouvají, že řeknou, ne, to počkáme, není dobré čekat. A potom mě strašně moc pomohlo potom biorezonance, to je taková jako, takový, jako, že ti to pomůže přeskládat na nějaké, zase nejsme odborní, na nějaké jakoby energetické úrovni, ale fyzikální. Jo, je to fyzika, není to žádné šarlatánství, je to čistá fyzika, je to takový přístroj z Německa. Tak ten mi strašně pomohl ho přestat vnímat, jakoby, přestal mě jako trápit. Jo. Mm-hmm. Takže tam to přišlo jako obrovská úleva a potom ještě podstupuju léčbu růžovým šumem. To jsou ty speciální sluchátka, která míváš v uších. Já se teda přiznám, že se tě tak nějak trošku tím směrem dívám, jestli je třeba nezahlédnu. Teď jsem si je sundala. Aha. Oni se nosí 8 hodin denně, 5 až 8 hodin denně. A co se stane potom, když je vyndáš? Nic. Není to takové to, že se ti vlastně zvýší hladina vnímání toho šumu? Ta léčba růžovým šumem je vlastně léčba odborná. Já se léčím u paní doktorky Valdové. A je to tak, že vlastně vy se snažíte přeprogramovat ten mozek, aby pořád nesledoval ten zvuk, který on vyhodnocuje jako strašně nebezpečný, protože mu nerozumí, tak si myslí, že je života ohrožující. A on je to možná přirozeně zvuk toho těla, toho mozku. Možná zachytíte jenom zvuk cév, jo. Tam se prostě oni vlastně se neví, to je jako, co je tinnitus, je to jenom zvuk. A on vám pomáhá vlastně přeprogramovat ten mozek, takže je to takový, že on ten mozek hlídá tinnitus, ale vy ten růžový šum dělá, že takhle pořád jako ten mozek takhle hunce atakuje a říká tady jsem a odpoutává ho od toho vnímání. Dá se říct, že je nějaká fáze dne, kdy ti tinnitus způsobuje největší problémy? Večer při usínání. Při usínání. No, že ho slyším, takže musím mít jako sluchátko a poslouchat audioknihy. Ty jsi herečka, do toho spisovatelka, myslím si, že po tolika výtvorech už se to dá říct. Navíc si sama zmiňovala, že tvoje knihy se většinou stávají bestsellery, což nemůže každý říct. Do tohoto pískání zasáhnul tinnitus nějak výrazně do tvého profesního života? Omezoval tě v nějakých chvílích? Určitě, no. Tak on zasáhne do celého tvého života. Celkově, no, je to prostě obrovská výzva to zvládnout, ale zase záleží na tom, jak ho máš. Někdo ho má a celý život vůbec mu nevadí, má ho prostě jemňůnky, slyší ho opravdu maličko a někdo ho má tak hlučný, že prostě opravdu skončí jako... A lékaři tohle to dokážou nějakým způsobem změřit, protože právě to vnímání toho zvuku si myslím, že je do jisté míry subjektivní. Mm-hmm. Že to, co třeba může rozčilovat tebe, by nemuselo rozčilovat mě a naopak. Dá se to změřit? Dá se to, na to už jsou odborné postupy. Jo, to se normálně změří, oni ti pouští nějaký zvuk a nějaké hladiny a ty to připodobní, že řekneš takhle, je to takhle. Takže oni jako změří ty decibely i tu barvu toho zvuku.